Janíkova stodola v rožnovském dřevěném městečku hostila v neděli 17. března baletní představení s názvem Duše v pohybu. Jeho protagonisty byli členové baletu Globa, kteří si cestu k tanci našli navzdory svým tělesným handicapům. Záštitu nad jejich aktivitami převzal baletní mistr Vlastimil Harapes. Přijedu vždycky velmi rád, protože to je potěšení i pro mě vidět něco tak jako emocionálního. Musím říct, že mě to dojímá, až teda k slzám opravdu, že mám co dělat. Někdy mám tak sevřené hrdlo, s jakým zaujetím a krásně, jak to dělají, jak vnímají tu hudbu. Balet Globa se specializuje na formu terapie, která kombinuje psychologii s baletem. Takzvaný psychobalet vznikl v 70. letech na Kubě. To je vlastně cvičení baletem. My se k ním přistupujeme úplně jak k profikům. My cvičíme v divadle na sále a ten trénink je utýče na volnosti a tak jak to mají profesionální tanečníky. Trénování to je nekonečno. My trénujeme vlastně všude, v divadle, v tělocvičně, prostě všude, kde je nějaký volný prostor. Nejdůležitější, že zaprvé děcka posilují svoje tělo, protahují, že oni uvědomí prostě, jaké mají svaly a co všechno můžou dokázat. Ta koncentrace, poslouchat hudbu, teď je ta skupina, musí být stejně. Jo, a nejdůležitější pro nich to je to společenské setkání. Vynaložené úsilí vyneslo členům baletního souboru už nejedno uznání. Tyto medaile a plakety si přivezli loni z prestižní světové soutěže v Los Angeles.